První leden neznamená nic jiného než nový rok. Pražská integrovaná doprava odvedla v roce 2017 mnoho práce, která spočívala hlavně v integraci nových oblastí. Neudály se žádné významnější změny, ale plánů do budoucna je mnoho. A na ty se právě v dnešním Expressu podíváme. Vítejte při jeho sledování. Nejdříve si připomeňme, které oblasti se během roku 2017 zapojily do systému pražské integrované dopravy. První takovou byla Roudnice nad Labem a celé okolí Řípu. Tím se do PIDu dostalo hned po štětí druhé město v Ústeckém kraji. V březnu to byly hned tři oblasti – Nymbursko, Sedlčansko a Neveklovsko. V rámci těchto integrací byly zaintegrovány nejen autobusy, ale i všechny vlaky, včetně rychlíků. Největší a dlouho očekávané integrace jsme se dočkali na konci srpna, kdy došlo k zapojení Kladna. Tato integrace se však zpočátku potýkala s velikými nedostatky v podobě výpadků spojů, způsobenými nedostatkem řidičů, a tento problém trvá dodnes, i když už v mnohem menším počtu vynechaných spojů. A na podzim se zapojilo Kouřimsko, včetně autobusových spojů až do Kolína. Na konci prosince se zapojily i vlaky na celém Kolínsku a také v oblasti Vlašimi a Sedlčan. V plánu na další roky je například Berounsko nebo oblast mezi Nymburkem a Mladou Boleslaví. Dalších oblastí se ale pravděpodobně nedočkáme v nejbližší době. Ropid totiž plánuje spuštění nového multikanálového odbavovacího systému. Ten by měl přinést řadu novinek, jako například nahrání kupónu do lítačky i na platební kartu, nebo kupovat jízdenky pomocí mobilní aplikace. Ti, kteří necestují veřejnou dopravou pravidelně, nebudou muset znát tarif pražské integrované dopravy, ani nebude záležet na tom, jak dlouho bude po městě jezdit. Umožní mu používat kartu k tomu, aby mu každý den odečetla přesně tolik peněz, kolik projezdil. Pokud vše půjde podle plánu, nového systému se dočkáme v polovině roku 2018. Ptáte se, jak pokročil plán budoucnosti dopravy na letiště? Nepokročil v podstatě vůbec. Železnice se ještě stavět nezačala, a protože stále není jasné, jak bude vypadat, tak se v nejbližších letech stavět ani nezačne. Praha však znovu vzkřísila plán na prodloužení trasy metra A z Motola. To však není příliš šťastné řešení, především kvůli stávajícímu odbočení trasy metra na jiný směr. Dopravní podnik i nadále testuje velkokapacitní autobusy, které by na letiště mohly jezdit. Po značce Van Hool nyní zkouší 21-metrový Mercedes-Benz Capacity. Je tedy otázka, jak bude vypadat doprava na letiště za několik let a jestli náhodou nebude stále stejná jako dnes. Jediné, co se zatím zlepšilo, je to, že se na Veleslavíně konečně začal stavět eskalátor, který by měl být hotový v dubnu 2018. A jak to vypadá s trasou metra D? Pořád stejně, i když už to nemá daleko k tomu, aby se konečně začalo stavět. Dopravní podnik má stále problém s výkupem některých pozemků na jihu Prahy, ale úsek z Pankráce na Albrechtovu je tak už téměř připraven k zahájení stavby. Podle aktuálních informací by se mělo začít s tímto úsekem na konci roku 2018. Postupně v dalších letech by se měla dostavit celá trasa z náměstí Míru až do Písnice a jezdit tam budou vlaky bez strojvedoucích. Ropid také zveřejnil plány na nové metro S, což mají být železniční tunely pod Prahou. Sloužily by především pro příměstské vlaky a vznikly by v nich nové stanice pod hlavním nádražím, Karlovým náměstím a na několika dalších místech. Počítá se s tím, že tyto tunely by mohly být postaveny za 20 let. Pojďme se také podívat do jiné oblasti, než je Praha a Středočeský kraj. Na šumavských lokálkách začal jezdit jiný dopravce. Na tratích Strakonice Volary, České Budějovice Černý kříž a Číčenice Nové údolí už nepotkáte České dráhy, ale nového dopravce GW Train Regio. Nasazuje tam Regio Sprintery, což jsou německé vlaky, které prošly modernizací a mají Wi-Fi, klimatizaci a zásuvky na dobíjení elektroniky. Tato změna je ale velmi diskutovaná. Spousta lidí ji vnímá negativně, především kvůli tomu, že každý dopravce má svůj vlastní tarif a není tak možné si koupit jednu jízdenku v případě, že přestupujete z těchto vlaků na vlaky Českých drah nebo naopak. Výběrovým řízením na dopravce vlaků by měly postupně projít všechny regionální tratě v Jihočeském kraji. A to je pro dnešek vše. Já vám děkuji za sledování nejen Expressu, ale i celého kanálu metrobus.cz. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat. A pokud máte jakékoliv dotazy, můžete nám je napsat na e-mail metrobus@metrobus.link.
Přeji vám úspěšný rok 2018 a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!